Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se společně podíváme, co v balíčku mi přišlo od nožíře Jardy Kotěry. Zrovna teď něco poletí? To je jedno. Od mistra Kotěry pár nožů prošlo rukama a já vím, co tam je, ale vy to nevíte a udělám to schválně tak, že dokud to nerozbalím, tak vy to nebudete vědět taky. Jo? Takovej rozbalovací... Takže mi poslal igelit. Já už to... Ne... Tam nic není. Aha. Pouzdro. Pouzdro na nůž. A já vím na jaký. Víte na jaký? Poznáte to? Napište do komentů teď, jaké pouzdro by mohlo pasovat na tenhle nůž, nebo jaký nůž by mohlo pasovat na tohle pouzdro. Tady se to originálně přišívalo k oblečení. Je průvlek na opasek, drůček, ková patka, aby špička neprojela. Co si myslíte, že to je? Víte to? Ajaj, tady už to je. Tady už je ten nůž. To je zvědavý. Já moc, protože jakmile jsem viděl, že Jarouš s tímhletím nožem vyjel, říkám, ty vole, adresa, kamaráde, koukej to poslat. Bych se tím nepíchnul, protože si myslím, že to bude něco špičatýho. Sorry, že to takhle napínám, ale víte jak. A tak to si děláš prdel. To je teploměr. Tak co, už máte jasno? A já vám to povím, co to je. Je to replika. Takže Jarda Kotěra dělá repliky různých prvo- i druhoválečných nožů a různých trampských a tak. Tak tohle je replika FS díky, kterou používal třeba britský komandos jednotky, výsadkáři a tak dále. No ty píšťalo. Kamaráde, tak ty to máš pěkně proveden. Hele, rozměry, já tady hodím odkaz na Jardovo e-shop, můžete se podívat. Mám číslo 006, tadyhle je vyražený, že to vyrobil pan Kotěra. Černý briný je na tom, má to i jako originály tady tu plošku, ta ploška je z opracovávání. Proč ty mi tam jako už. A budu skoro až do konce. Je geniální prostě. Moc krásný. No to na téhle kameře nevynikne. Já to určitě budu dělat ještě další video. Ale teď jenom z tohohle rozbalování byste si udělali představičku. Vždycky jsem chtěl, aby někdo dělal pěknou repliku. Teď to má správnou sílu. Wow. Vypadá hodně dobře. Pane Kotěra, ty vole, klobouk dolů, to je moc pěkný. To je moc pěkný. Ještě by se mi líbila homosazy. A tím bych asi svoji sbírku zakončil, protože na originál asi nikdy mít nebudu, nebo respektive nedám za to ty prachy, co dneska chtějí za váleční, druhoválečný FSky, kde ty ceny začínají na nějakých 19 tisících a jste schopný jí koupit i za 30, ale tohle je moc pěkně udělaná replika. Ano, můžete koupit za 2000 nebo 2,5 nebo kolik by stojí z Sheffieldu, ale to s tímhle nemá vůbec nic společného. Tloušťka, spasování, zpracování, vyváženost, úplně jinde. A to pouzdro tady od mistra Kotěry je taky úplně wow. Pěkný. Tohle to má trošku vůli. Nahoře to zajede. Druček. Žádná guma, co mají ty debžoti na tom. To je. Takhle má vypadat. Zpracovaná replika. Moc hezký. Takže pane Kotěra a kolega, co s ním dělá kůži. Děkuju. Moc hezky zpracovaný.
už na obrázkách jsem líbil, na fotkách, a jsem moc rád, že jsi mi to doručil teď, rychle, střelbitě, a já si s tím můžu hrát. Takže pokud vás zajímají repliky, první válka, druhá válka, mrkněte do prvního komentáře, kde dám odkaz na Radu Kotěru. A pokud někdo máte rádi výsadkový nebo komandos jednotky, tak rozhodně tenhle teploměr vám nesmí chybět ve sbírce. Má to ostrý kanec, ty vole. Skvělý. Takže replika FSDky komandos. Rozhodně k tomu ještě budu točit video, kde si povíme něco o historii týhletý dýky, kdo za to může, a tak dále a tak dále. Děláme nějaký větší povídání, protože mně se tyhle teploměry líbí. Proč mi to tam nejde? Protože jsem dřevák. Ty vole, jsem tak rozklepaný, že mi to nejde už. Moc pěkný. No, jako paráda. Paráda. Děkuji a u příštího videa